Servus a vítejte. O důležitosti výběru auta jsem mluvil, když jsme přecházeli na stříbrnou nebo na stříbrný závody. Takže to nebudu opakovat, jdem se podívat na nový káry. Tak, tohle bylo to poslední ve druhé kategorii, takže máme teda třetí. Já teda jsem to, nekoukal jsem na to, takže tohle asi úplně nechci, ale i když vypadá úplně špatně. Tady to vůbec nechci, ty vole, výkon. Tyhle, ty jsou těžký. Takže buď tohle to jsem chtěl, buď Blade, anebo Thunderbolta. Počkat, ne. Buď Thunderbolta. I když ty vole, já nevím, jako s mým stylem řízení brát ty vole nejlehčí, a i když vole nejlehčí jsem bral vole vždycky. Takže buď tohle, anebo tohle. 15 tisíc, vole. Kolik stojí tohle? 15, takže to si moc nepomůžu. Hele, těch 70 kilo asi bude lepších, když, hele, vezmeme to takhle. Právě si chystáš vyměnit svou starou káru za nový bourák, který postrádá jakýkoliv tuning. Jasně, že jsem si kurva do prdele jistý, vole. Tak. Samozřejmě, že automatickou, protože ty vole, abych ještě řadil ty vole při závodech, když kolem mě je 7 kreténů, který vůbec neumí řídit. Ale to možná potom. Tak, zkusíme to v téhle epizodě, zkusíme všech 5 prvních závodů bez jakýhokoliv tuningu, OK? To je cílem dnešní epizody. Tak, možná, že se podaří, možná, že se nepodaří, to se ještě uvidí. Tak jedem, pojď, tyvo, tohle nevypadá úplně špatně, měl jsi mě ťuknout víc, ty blbečku. Ale dobrý, ty vole, dobrý. Uhněte, kreténi! Ty vole, můžeš přestat. Ty vole, co to kur... Ty vole, do píči, tady to je pěkně... Do prdele! Ty debilní hovne, vole, vypadně! Sračko! Zasranej kreté, jdi do prdele. No, naštěstí! My to uznali, vole, debilové. Protože tady... Dobře. 5 kol! Děláte si ze mě prdel! Jak tohle mám zvládnout 5 kol, ty vole? Debile! Vypadni! Hej, nejseš ty čurák! Hej, tak to seš vymrdaná kunda, vole! To seš, vole, vymrdaná kunda, ty píčo, vole! Hej, tohle to udělá jenom vymrdanec, ty vole, největšího kalibru, ty vole. Do píči, jedem úplně vedle sebe a on mě natlačí na tu skurvenou, vole, konstrukci tý posraný. To je zmrt skurvenej, vole, vypadni, hej, vole, jsem nasraný na celý svět teďko, jděte do prdele, vole. A přestaňte mě kurva srát, vole, do píči. Tak to fakt jako bylo hnusný, vole. A... Jo, dobrý, v klidu. Tyvo, to není úplně jako těžký závod. Kdyby tam nejel vymrdaný čurák, vole, vedle mě! Do píči, a kdybych já nebyl vymrdaný čurák, vole, teď jsem ty vole úplně nějak, hele, v klidu, vole, kámo, v klidu, vole. Jdi do prdele! Do píči. Ty vole, to ne. Kurva, no to je tím vymrdaným čurákem, vole, do píči, vole. Úplně rozhodil, ty vole, celý rytmus píču zvěbanej, vole, do prdele, vole. Ale uvidíme. Uvidíme. Ale to by ještě... Ještě není konec. Ty vole, tohle nepůjde, ty vole, do píči. A brzdit? Do píči, vole, já se poseru, vole, dělej. Třetí, to je blbost. Moment, já jsem fakt třetí. Nějaký divný. No, tak proč ne, vole, možná se tam někdo vymrdal někde jinde, vole. Ale tak jako tohleto, ty vole, tenhle závod, ty vole, vstoupí do dějin, který, a tenhle závod by se měl, nebo takhle, tenhle epizoda by se mělo jmenovat Největší čurák na světě. A nejsem to já. Jo, samozřejmě, tenhle dodatek bych tam měl vědět.
teda vědět, tenhle, to píči, tak ale kurva, tenhle dodatek bych tam měl samozřejmě dopsat, protože by mohlo dojít k nějakému omylu. Ty vole, už mi hoří kára, nebo ne? Nebo se mi to zdálo, vole? Jasně, že mi hoří, ty vole. No, ale naštěstí, no nevím, jestli naštěstí. Mám docela, ty vole, poslední kolo, ty vole, tak teď jsem v prdeli, vole, já jsem se kouknul, že jsem v posledním kole a teď mě to, ty vole, tak rozhodí, že normálně tady vyroste houba na silnici a já umřu, já do ní nabourám. Pojď, zkusíme to druhý místo ještě. Ty vole, škoda, ale ty vole. Ale pěkný, já si myslím, že jako na to, že to ten Skundik si ty vole takhle domrdal, tak jako si myslím, musím říct, že Paul Maguire, vyprcaná kunda, vole. No nic, nechme toho, prostě a jednoduše. Soustřeďme se na budoucnost a to, jak ty čuráci jezdí, nechme za sebou. Tak, máme teda ty vole, jako to jsem nečekal, ty vole, že bych mohl rovnou ty vole takhle začít. Tak pojďme. Do prdele. Dobrý, v klidu. Ty debile! Ty vole. A do prdele. Dobrý. Ty vole, tak tohle bude ale velký průser. Ty vole, tady nevidím ani hovno. Tyva, tady nevidím ani hovno! Tyva, tady prostě nemůžeš, ty vole, rychle. A tady hlavně ještě ty... DEBILNÍ KRETÉNE, VOLE! Já jsem tohle vzal hodně opatrně, nebo spíš jako tohle jedu hodně opatrně, ty vole, teďkonc. Tohle jsem začal, nebo takhle, tohle to první kolo, ty vole, jako taky to není úplně marný. Zase 5 kol. Dobře. Hele, v klidu, jo? Tady je to na píču, ty vole, s tím, protože ty vole, každá zatáčka, vole, je za obzorem, vole, takže ty vidíš úplnou píču, vole. No vidíš, kreténe, to ti patří, debile, vole, ale jako pěkný, ty vole, musím říct. Ty vole, teď jako nemůžu, ty vole, to, jako není to úplně komfortní. Není to úplně komfortní s tou pozicí. Nemyslím jako, že by první pozice nebyla komfortní, ale je to píči! Zasraný obrubníky, vole! Na obrubník jsem dojel několikrát. Takže pozor na obrubníky. Ty vole, když jako docela komfortní ta pozice je, ty vole, teďkonc jako... Ty vole, takže bych ty vole, dobrle! Tady ten nahovno... Do píči, jeď! To je ono, ty vole! Hej, tak jako... Počkat, ty vole, teď to ale posral, a ten kokot to pod... Hej, děláš si prdel! Jo, píči, pojď ale, já nemám nitrák, vole! Aha, tak tady můžu tlačítko mačkat. Chtěl jsem říct tlačkat mačítko, a to je jedno. Tlačkat do prčic, mačkat tlačítko jsem chtěl říct samozřejmě. Ty vole, tohle je hodně opatrný z mý strany, kurva, takhle nikdy nevyhraju, vole. První místo, ty vole, jako, hele. Já jsem řekl do třetího místa, pokud budu do třetího místa, hele, jako změnil jsem to při, do prdele, teď jsem to domrdal, kurva, pokud jsem byl do třetího místa, to prdele, co to melu, ty vole, já se tady zamotávám do vlastních myšlenek, a že jich je málo, no v podstatě žádný, takže nevím, jak se můžu zamotávat, ale takhle. Chtěl jsem teda do druhého místa, nejhůř, ve stříbrných závodech. To jsem hned vlastně při prvním závodu změnil úplně jako ty pičo, poslední kolo, vole, a oni zase na mě začínají dorážet, ty vole, tak tohle není dobrý. Tohle kurva není dobrý a já jsem to zase domrdal, že jo, protože jsem čurák vymrdaný, děkuju, pěkně, převelice, vole, do píči. Tak tohle je průser, ty vole, asi tady jedu, ty vole, po klídku, vole. Do píči! No tak, ne! To si děláte prdel, vole! No jasný, teď jsem zazmatkoval, vole, je to v píči, vole.
Ty vole, to si děláte prdel! To si děláte prdel! Dojel jsem na svoji vymrdanou opatrnost, vole! Do píči! Kurva drát, fix, hymnofago. No, nevadí, hele. Jak jsem řekl, tady to, ale 400, dobrý. Já si myslím, ale že ty kundy, vole, už budou mít nějaký tuning, vole. Ale já jsem řekl... Hele, tady jako žádnej... Žádnej závod jsem tady, jo, tady ty jsem asi jel. Ale to je jedno. Tady ten jsem ještě dojel, tady ten už ne. Takže v podstatě mám tady ty... No, to je fuk, mrdat, vole, tak. Tohle jsme dojeli, jdeme zkusit tohle, ty vole, to bude všechno na 5 kol, ty píčo, tak tohle bude ještě dlouhá série. No, naštěstí 3, ty pičo, ale jako podle té mapy, ty vole, to vypadá úplně na píču, to vypadá hodně na hovno, vole. Tady bude potřeba hodně opatrnosti, kurva. No, i když... Počkat. No, seško... Hej, děláš si prdel, uhni, pí... Uhni! Uhni, ty debile! Uhni, vole, blbečku. Tady máš... Ou, to je kokot. Dobře! Debile, vole, vůbec to tady neskoušej, ty kreténe, vole, do píči. Vůbec to neskoušej! Ty debile! Pojď. Dobře. Ou. Jak to... Dobrý, pojď, to je ono. Tyvo, tohle není, to je dobrý. To je dobrý. Tak, teďkonc budem muset zatáčet. Tady ty vole bych mohl mít větší přilnavost, ty vole, na tomhle tom povrchu. Jasně, vypadni. Ty vole. Takhle kdybys mě vzal, ty vole, na... Ty debile, jdi do prd... Děkuju. Ha, pojď kam. To si ale děláš prdel, ty vole. Do píči, pojď. Ty seš idiot, vole! Vypadni! Ty vole, vy jste normálně kreténi, ty vole, do píči. Vy jste normálně vymrdaný čuráci, vole. Do prdele, vole! Komu jsem tam překážel, ty vole, že jste mě museli sejmout, vole, dementi. No, budu muset trošku zariskovat, ty vole. Budu muset trošku zariskovat. A pojď, kámo. Hou. Pojď. Ty vole, 6. místo, kurva. To je na hovno. No, ale... Dobrý, v klidu, vypaď. No tak, zkusíme to zariskovat. Hovno, vole. Já jsem vyplácel úplně celý ten, ty vole. Abych se dostal na 5. místo, jo. To nebylo chytrý. Ale tak jako, uhni píčo, vole. Tyhle, teď bych to prdele, teď jsem zase trošku... To je ono, ty vole, 4. místo. Pojď, zaber. No tak... Zaber, malá, zaber! Do píči! Holy fuck, man! Do prdele, no tak, pojď, ty vole, pojď, 5. Do píči! Kurva, to byl hodně velký risk. OK. Pojď. Uhni, debile, vole. Jaký jsem? Druhej? Pičo, druhej! Ty kráso, hej, tak to, ty vole. Možná to, kurva, za to stálo, vole. Možná ten risk, kurva, za to stál, vole. Hej, tak to je hodně pěkný, ty vole, jako na týhletý trase, ty vole, na tuhle trasu jsem si nevěřil vůbec, ty vole. Vzhledem tomu, že je na sněhu.
Ty vole, staveniště, to ty vole, nemám úplně dobrý vzpomínky na staveniště, ty vole. Nemám úplně dobrý vzpomínky na staveniště, ale to jako tohle nevypadá úplně zas tak zle. I když. No, jako zatím. Zatím dobrý. Do prdele. Vypadni, kreténe. Dobrá práce, ty debile, vole, pojď sem! No tak, jdi do prdele, ty debile, vole, vypadni! Ty kundo, pojď sem, já tě zabiju, vole, jdu tě zabít! Ty vole, to je kunda, vole, jak to, že vám to ustojí, vole, píčus? Hej, to byly pneumatiky, ty vole, vzácný pneumatiky, který si... A proč já jdu jako kot? Nevím. No, nevadí. Do hajzlu, dobře. Ty pičo, ono mě to ty vole nechalo, jo? Kolik? Tři kola zase. Ty vole, teď jsem koukal tamhle a ty pneumatiky, kurva! A myslel jsem ty vole, že mám jet za nima. Nebo že mám jet tam ty vole, že tam bude otáčka. No tak, pojeď, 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 hele, tohle ještě není kurva konec, tohle není kurva konec, vole! Tak pojď, kámo, tak pojď. Jdi do prdele, kreténe! Co jsem ti udělal, ty mamrde, vole? Tohle tady, jo, dobrý, tady můžu, no, tak jako, trošku zrychlit, tady můžu, to si budu muset zapomínat, když, vole. Ty vole, hajzle, zase do prdele, vole! Tak tohle bude ty vole, do pytle, do prdele, pojď! Ty vole, nemám, do píči, jak to, že nemám, kurva, vypadni! No tak to je v píči, vole. Tohle mělo být úplně jinak, do prdele. Vypadni, kreténe, díky. Dobrý, no jo, no, to se stává, kámo, to se stává, vole. Ne, že bych chtěl, ne, že bych to udělal schválně, ale prostě jsi mi dal na vybranou. Možná si řeknete, že jsem se stal tím, co, na co jsem nedával, ale to tak není, to tak vůbec není. Já to nebral, já to neudělal úmyslně. Tady jsem řekl, že můžu zrychlit. Já se v prděli, vole. A do prdele. Jako to taky není úplně špatný, ty vole, nebo úplně těžká trasa. Do prdele, ty seš debil, vole. Jako ty vole, 400 pěkný. Já si myslím, že... Ale blbost. Tak, vzhledem k tomu, jestli tady bude určitá pravidelnost, tak tohle kolo bych měl dokončit, ale... No... O pravidelnosti ty vole v mých, a do prdele, no tak to jsme v píči, to jsem totálně v píči. Ty vole, tohle bude průser nad průsery, vole. Ty debile, vole! Tohle bude průser, do píči! Aha. Vypadni! Ty seš debil, vole. Já jsem nevěděl. Kurva. Pojď, kámo, pojď, zaber. Ty vole, tak tohle bude největší průser, vole. Tohle bude jako největší průser, ty vole. Díky. Jak jsem na tom, šest... Co? Ty vole, kudy, kurva, do prdele? Jo, tudy. Ježišmarja, tak to jsme v prdeli, vole. Teda, ne vy, já jsem v prdeli, do píči. Dobrý, tady máme nějakou zkratčičku, která je mi úplně totálně k hovnu. Ty vole, tak tohle, ty vole, v životě ne, vole. Ani z nejvytuněnější, vole, károu. Ty vole, to je úplně, ty vole, zmatek nad zmatek, ty vole.
Šestý místo, OK. Ti do prdele, vole. Dobrý, vidím čtvrtýho, vole. No ta kurva, no tak to ani hovno, vole. To ani hovno, ty vole, já jsem někde tamhle. Ty vole, ten je, no tak ty vole, třetí, ten je úplně někde v píči, vole. To nedám, ty vole, pokud se nevysekají někde kreténi, což se nestává, vole, protože to jsou, vole, počítačem řízený kundy, vole. Tak jsem v prdeli a do hajzlu. Pojď, pojď. I když, ty vole. Uhni, ty debile, vole! Uhni, ty debile! Ty vole, pojď! Vysekej se, ty kreténe! Ty vole, druhý ze tří, teda třetí, druhý, to je jedno. Já jsem kokot, vole, já jsem kokot, do píči dělej, ty vole, dělej! Do píči dělej, resetuj se, ty debile, vole! Čtvrtý místo, tak pojď, kámo, pojď, ty vole, on se vyseká, vole, kámo. Není to ztracený ještě, úplně, není to úplně ztracený. Ty vole, tady je takových míst, kde se může vysekat, i když, ty vole, úplně nevím, no. Úplně nevím. Úplně nevím, ty vole, asi jsem, ty vole, zase čtvrtý, do píči. Jedno třetí, jedno druhý a tři čtvrtý, no ty píčo, to je, ty vole, bilance, vole, úplně na hovnu. No, tak jako, na to, že nemám vytuněnou káru vůbec, ty vole. Na to, že tu káru nemám vůbec vytuněnou. A hlavně ještě jsem ne... Ještě jsem neskončil! Haleme se! On se tam vysekal, pošuk, on se tam vysekal. Jenže teď já dojedu na svoji opatrnost, vole, do píč. No tak, prosím, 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 já už to nechci jet znova, já už to nechci jet znova. Kurva, makej, do prdele, kde jsem? Ty vole, pojď ještě, pojď zaber! Pojď, teď, ty vole, teď se rozhodne, jestli seš hovno, nebo ne! Jo. Ty pičo. Už to nebudu muset jet znova, ty vole. Už to nebudu muset jet znova a to stačí. To stačí, ty vole, nic víc nepotřebuju. Nic víc, kurva, nepotřebuju. Tak, jak jsme na tom? Máme teda první, třetí a pátý závod hotovej, což je super. Druhý, ty vole, tam jsme skončili čtvrtý a tady taky čtvrtý. Jako zatím, ty vole, na první pokusy bez vytuněného auta, jako si myslím úplně super, ty vole. Úplně super. Tady jsem skončil někdy, nemrdat, vole, jsem skončil první minulosti, nasrat, vole, tak. Máme teda, tyhle, že bych to ještě zkusil, ne, nebudu to zkoušet. Příště, no počkat, jak jsme na tom s prachama. Jak jsme na tom s prachama? Prčic, máme teda 8000 tuning. Tady budu potřebovat, tyhle 17, jo, hned na 317, po 15 koní. Vole, dobrý. 12000 za turbo, jo. No, uvidíme. Tady potuníme příště, na začátku příště epizody. Já jsem si chtěl dát jenom takovou hru, nebo hru na odreagování, což tohleto se může zdát. A zkusit prostě trošku zase s tím pohnout, takže myslím si, že pro začátek dobrý. Příště teda nějaký tuning a další závody. Schází nám teda už jenom 12 závodů. Ty vole, to bude průser, vole. To bude průser. 4 kola, vole. Tady 5, no tak tohle je v cajku, to jako obojí by šlo, tohle je sice ten dlouhej, ale tam je jako ne až tolik zákeřních věcí. Tady to se taky tak nějak jakž takž dá. Tady jsem prostě dol na opatrnost, no. Tady jsem to asi posral. Tady 4 kola, 4 kola, 3 kola. 3 a 4. A tady 3, 4, 3, 4, 4. Dobrý, takže poslední 5kolovej závod je tady ten. Ten dáme příští epizodu. Takže, díky moc za sledování, díky moc za každý palec nahoru, odběr, komentář, moc si to ocením, díky moc za to a teď už popřeju jenom krásný den,
nebo večer, nebo noc, nebo ráno, podle toho, kdy se díváte. Díky moc, mějte se a servus!